Takže, milí priatelia, svet zažíva dokonalú burku. Zažívame dlhovú krízu. Po finančnej kríze v roku 2008 sa problém dlhu a s ním súvisiacej politickej korupcie vo svete nielenže nevyriešil, ale sa zmnohonásobil. Zažívame inflačnú krízu. Centrálne banky tlačia ničím nekryté prostriedky do obehu v triliónoch dolároch, v eurách, v jenoch a kľúčovým spôsobom prispievajú k inflácii vo svete. Ďalej máme tu ďalší vstup, kde je nárast cien surovín a zdrojov, ovplyvnené takisto vojnou a pandémiou narušenými dodávateľsko-odberateľskými vzťahmi. Máme tu vojnový konflikt na Ukrajine a pred dverami vyzerá to tak, že je pred nami aj vojnový konflikt Číny a USA o Tajvan, o čipy a o územie, o strategickú dominanciu vlastne v tých technologických rozmeroch ohľadom tých najkvalitnejších čipov vo svete, ktoré Tajvan vyrába. Čelíme kríze centrálnych bank a kríze dôvery vo svetový finančný systém. Pred nami je aj kríza demokracie a slobody. To sú veľké výzvy. A teraz sa dostávame k pointu, o čom sa dnes chceme ale rozprávať. Dnes sa chceme rozprávať o kríze energetickej a o tejto by sme chceli podrobnejšie hovoriť so Zdeňkom Žákom, ktorého týmto vítam. Dobrý deň. Zdeněk Žák je bývalý námestník ministra dopravy a bývalý generálny inšpektor Českých dráh. Bol ministrom dopravy v vláde Jiřího Rusnoka. Ako absolvent fakulty elektrotechniky a informatiky v Brne sa aktuálne venuje odborným konzultáciám v oblasti spoľahlivosti a bezpečnosti veľkých projektov infraštruktúry. Pozvali sme ho ako experta na energetiku. Takže pán Žák, čo sa to teda dnes vo svete deje a čo sa to deje v oblasti tej energetickej krízy? Skúste nám to tak zoširoka trošku priblížiť a dať do takých reálí. No to, co ste popsal, vypadá pěkně apokalypticky, ale já bych si půjčil nebo parafrázoval bych si klasika, který říká, že když vás chce Pán Bůh nejvíc potrestat, splní vám vaše přání. Aspoň za tu oblast energetiky to platí úplně stoprocentně, protože my sklízíme plody toho, o co už docela dlouhou dobu elity, které reprezentují naše národy a naše státy, velmi urputně usilují. Takže jediný malý detail, který možná se odchyluje od toho jejich přání, je v té rychlosti. Jo, že prostě ten Pán Bůh řekl, no tak, když to tak moc chcete, tak to mějte hned teď. Takže to je řečeno obecně. Samozřejmě ten problém je trochu složitější v tom, že u těch energií vlastně hovoříme o něčem, co já říkám, že samotným esenciálním základem naší civilizace. Myslím tím teď tu západní křesťanskou civilizaci. My si musíme uvědomit jednu hrozně důležitou věc, že když se podíváme do historie, tak vlastně akcelerace té naší civilizace byla vždy spojená s přístupem k dostatečnému množství levných energií. Oboje dvoje muselo platit a že hovořím nejen o těch hmotných záležitostech, ale že vlastně na těch energiích je založen i rozvoj kultury, etiky, práva a tak dále. Takže když si tady někdo vzal za cíl toho, aby nám ty energie znepřístupnil, tak si my ostatní musíme uvědomit, že je to nejen o tom, že schudneme, že budeme platit víc za elektřinu, že si nebudeme moct tak moc topit, ale že se otřásá celá ta naše civilizace v základech. Pak je tam ještě jeden velmi důležitý aspekt.
že většinou ty krize, které přicházejí, tak jsou třeba v ekonomice globálního charakteru. Vzpomeňme si jenom na tu poslední v roce 2008, kde bych řekl, že pro ní platilo úplně to tež, co říkám o té dnešní energetické. Ale ona byla globální. Všimněte si, a opravdu s velkým vykřičníkem teď říkám, že tady vlastně tato energetická krize se týká jenom části té západní civilizace. To znamená, že vlastně my se dostáváme do velmi nevýhodné situace nejen vůči našim oponentům, nebo jak dnes rádi malujeme čerta na zeď a vidíme všude nepřátele, takže nejen vůči svým nepřátelům, ale to, co je nejhorší, že my se dostáváme do nevýhodné, nekonkurenceschopné pozice i vůči našim spojencům. To si ti globální strategové evropští, bruselští by měli uvědomit, že já si nedovedu představit, jak budou přesvědčovat naše v uvozovkách spojence třeba v Americe, aby si od nás v Evropě koupili zboží, které je dražší kvůli těm vstupním surovinám, než třeba od konkurence v Japonsku, v Koreji nebo v jiných státech. Všimněte si opět, nehovořím o těch v uvozovkách nepřátelských Rusku a Číně. Takže z toho, čo hovoríte, môžem správne rozumieť, že je to nekompetentnosť alebo je to zlomyselnosť tých elít, že nás takto vedú do takejto energetickej chudoby a chudoby vôbec? No to je otázka, co je tím cílem. Pokud je cílem to, abychom schudli, abychom nebyli schopni konkurovat ne nepřátelům, ale ani přátelům, tak pak je to naopak obdivuhodná kompetentnost. Pokud náhodou bychom měli uvěřit tomu, že tohle nebyly ty cíle, no tak je to úplně katastrofální nekompetentnost, protože uvědomte si, že tady už nejsme u zpochybňování nějakých složitých, odborných, technických záležitostí. Tady jsme u zdravého selského rozumu. Jestliže je něčím cílem převést fosilní zdroje energie na elektrické, tak je logické, že asi zvýšíme spotřebu té elektřiny a pokud tohle doprovází rušení elektráren, no tak je jasné, že na to nepotřebujete mít ani vzdělání, ani nějaký super einsteinovský mozek, abyste pochopil, že něco tady je špatně a buď s náma někdo hraje nějakou nečistou hru, anebo se dočista zblázně. No, my sme sa Slovensko, aj myslím, že aj Česká republika, aj Stredná Európa, dá sa povedať, možno, že aj celá Európa, sme tak zliadali vždy k Nemcom, ako k tomu racionálnemu, konštruktívnemu prvku a krajine v Európe, ktorá vedela proste robiť tú ekonomiku, vedela nastavovať procesy, sú technologicky, boli vždy špičkoví tí Nemci. Ale teraz mám pocit, ako keby sa v Nemecku niečo stalo. A v Nemecku proste odtiaľ prichádzajú vlastne tie také nové nápady, ktoré nás celú Európu vyzerá, že potapajú. A skúsme si povedať asi teda, že čo sa to v tom Nemecku deje, že na čo kladú dôraz, a prečo sa toľko pertraktuje akože Green Deal? Aby bolo jasné, že myslím, že obidvaja môžeme povedať, že sme za čistú vodu, čistý vzduch, čistú pôdu, za zdravé jedlo. Tuto žiaden rozumný človek toto nemôže poprieť. Ale čo sa to deje? Čo sa to deje proste, že sa dávajú na piedestal také veci, kde ľudia idú do úzadia a to, čo by bolo dobré pre ľudí, v podstate sa nejako príjmajú nejaké rozhodnutia u tých elít, ktoré podľa môjho názoru nesmerujú k dobru pre bežného malého človeka. Čo sa to deje s Nemeckom, čo sa to deje s Európou?
No, nezlobte se na mě. Já si myslím, že nás by mělo podstatně více zajímat, co se to děje s námi, protože pokud jsme v nějakém týmu a někdo v tom týmu začne hrát hru, která se nám nelíbí, tak jak ve sportu, tak i v normální společnosti je obvyklé, že prostě hrajíme ty svoje barvy. Takže to je první věc, že já bych trošičku protestoval proti tomu, že my pořád hledáme za těmi svými problémy někoho, kdo nám je způsobil, a trošku jako zapomínáme na to, že jsme sami zodpovědní za své osudy a že to platí jak v rodině, tak v těch malých entitách a nikoli v méně. Ale o to více to platí v těch entitách větších, jako jsou národy, nebo pokud to slovo je téměř zakázáno dnes, tak řekněme státy. To je jedna věc. Druhá věc je, co se to děje nejen v Německu, ale v Evropě. Já tak trochu nesouhlasím s tím hodnocením toho, že je to překvapivé. Já si myslím, že dlouhodobě, historicky, kdo zná historii, tak je zvyklý na to, že Němci vlastně ze své podstaty, když se pro něco natchnou, tak že to dokážou tlačit opravdu velmi urputně a silně. A to jak v dobrém, tak ve zlém. A myslím si, že nemusíme tady se vracet hluboko do historie, že tuhle zkušenost máme. A já si myslím, že se prostě jako celé Německo teď pro něco hodně nadchlo. To jim dopřejme, to je jejich svoboda. To, co je podstatně horší, že vlastně to Německo má tu sílu strhnout sebou celou Evropu a strhnout ji zase nejen jako k věcem dobrým, ale stejnou vitalitu má k tomu, aby nás sebou strhlo do propasti. A opět říkám, tady by mohlo být okénko historiků, kteří by se asi k tomu vyjádřili kompetentněji a možná i co se týče příčin tohoto, od nás techniku nechtějte. To, co ale si myslím, že je přece jenom trochu jiné, než v těch ostatních záležitostech, které tvoří agendu Evropské unie, že my se tady vlastně dostáváme do pozice, kdy vlastně si musíme zanalyzovat, co se to okolo nás děje, a pokud si to nezanalyzujeme, tak potom budeme velmi těžko hledat recepty. My budeme možná za chvilku hovořit o tom, že my technici bychom a priori ani v této krizi nebyli tak pesimističtí, dokážeme vlastně jako na každý problém nabídnout řešení, a přesto v nás roste pocit napříč tou Evropou, jako by se nechtělo vůbec poslouchat, že nechtělo být slyšeno, že máme řešení na tak brutální krizi, jako je teď. A tak jako se stalo s prostým slůvko mír, a kdokoliv řekne dneska slůvko mír, tak aspoň já mám pocit, že v tom mainstreamovém prostředí je okamžitě se stává, dostane nálepku Putinův agent nebo rusoběc, a přitom to tak není. Prostě mír je vždycky lepší než válka a vždycky stojí za to vyjednávat, i kdyby ta naděje byla sebemenší. Všimněte si, že podobné je to v případě energií, a nám se čím dál víc začíná zdát, že už to není jenom o tom, že se někdo nadchl pro nějakou myšlenku, ale že tady čelíme něčemu hlubšímu, já bych řekl hrozivějšímu. A mě to v určitých atributech, a nejsem sám, protože vlastně poprvé byla tahle myšlenka, kterou teď řeknu, uchopena
To byste se možná divil, kde. U vás v Bratislavě, kde se konala nedávno velmi zajímavá konzervativní konference. Ti, kteří mě podezřívají, že tady budu říkat něco protistátního nebo protievropského, což je dneska vlastně totéž, tak podotýkám, že se konala na půdě slovenského parlamentu, že se účastnili té konference opravdu elity, nejen technické, ale i politické, slovenský předseda vlády, polský předseda vlády, nejbližší vlastně technická elita z okolí maďarského premiéra. A na té konferenci poprvé, a pozor, nikoli z úst politických, ale z úst technických, expertních zaznělo ten velký otazník, jestli náhodou my nečelíme něčemu, co už se stalo doslova náboženstvím. A teď nehovořím jenom o green dealismu a o energiích, ale my vlastně podobné procesy pozorujeme i v otázce genderu, v otázce progresivismu jako takovému. A že tady čelíme vlastně něčemu, co má atributy velmi dogmatického, velmi nesnášenlivého a velmi agresivního náboženství, které dokonce jakoby si vzalo inspiraci z toho nejhoršího, co vlastně dneska na planetě můžeme najít v prosazování svých cílů. Myslím si, že by to stálo za velmi vážnou diskuzi. Podívejte se, mají své dogma, které nemůžete zpochybnit. Dneska, když zpochybníte to, jestli oteplování zeměkoule je přirozený proces, nebo jestli je to výsledek zásahu lidské ruky nebo lidské aktivity, tak i v odborném světě, nejen v tom politickém, jste okamžitě exkomunikován, a to nejen jaksi virtuálně, ale dneska vidíme to, co bohužel jsme si my, kteří si vyzkoušeli život v totalitním režimu, mysleli, že už nikdy nezažijeme, ale že jste například vyhozen z práce, ztratíte možnost vyučovat na západní univerzitě a tak dále. To náboženství nejenže má své dogma, má to své proroky, ale má hlavně tu svou agresivitu. My si musíme položit otázku, jestli, když budeme rozplétat tento gordický úzel, dřív, než vám tady začnu vyprávět o smart technologiích, které by část těch problémů mohly vyřešit, o vlastně novém světě, kdy zákazník zároveň se stává obchodníkem s energiemi, tak jestli dřív, než začneme vlastně řešit v záležitosti technické, si neměli bychom si položit tuto otázku, jestli nečelíme něčemu daleko vážnějšímu. Když se podíváte z toho makropohledu do mikrosvěta a začnete analyzovat, studovat ty jednotlivé představitele tohoto agresivního náboženství, tak znovu zjistíte, že mají podobné atributy. Většinou jsou to lidé, kteří velmi militantně vystupují vůči všemu, co je tradiční, co se osvědčilo, co je, já říkám poněkud zjednodušeně, tím dědictvím té kultury, té civilizace, kterou tvořily generace a generace našich otců a matek. Zároveň dávají na odiv opět své militantní odmítání dnešních obzvláště křesťanských náboženství. Ateismus jakoby byla jejich vlajková loď. Zase, kdybychom se bavili o věcech duchovních, tak i já z pozice fyzika můžu s těmito lidmi polemizovat, že ateismus dnes vypadá, že je vlastně vírou jako všechny ostatní, ale na rozdíl třeba od naší křesťanské víry
toho má jaksi velmi málo, jak v argumentáři, tak v těch důkazních, průkazních záležitostech. No a ti lidé, kteří vlastně odmítají jakékoliv náboženství, tak si neuvědomují, že vlastně potřeba věřit něčemu je člověku vlastní od jeho stvoření. A nejen stvoření, ale i jaksi jejich slovníkem darwinovskému vývinu. No a já se velmi obávám, že oni si vlastně v tom, co si nechtějí připustit, ta potřeba té víry, takže si vytvořili prostě nové náboženství. Pokud tomu tak je, já to netvrdím s jistotou, říkám, je to docela jako pocit, který sice má už docela dost lidí, ale nemáme ho nějak analyzován, k tomu bychom potřebovali spolupráci například i církevních expertů, kteří přece jenom jako s těmi různými sektami se o nich přemýšlejí a hledají určitě recepty, jak se s nimi názorově vypořádat. Že pokud to tak je, tak vlastně nejen, že čelíme něčemu velmi závažnému, ale za druhé musíme zvolit adekvátní prostředky. Jo? Není už to, že já budu dávat na stůl technické řešení a proti mně bude stát dogma. Tak se nikdy nedostaneme. Na druhé straně přebíjet dogma dogmatem, víme, že v historii taky nevede k tomu cíli, respektive vede k cíli, kterým je násilí, ať už argumentační nebo to fyzické. Takže myslím si, že je to opravdu důvod k velkému zamyšlení a já tady musím říct, že jsem velmi vděčný za to, že jsem byl třeba tady na tuhle konferenci pozván, protože kromě toho, že jsem tam slyšel vlastně řadu názorů slovenských expertů, kteří vlastně pro mě ty diskuze byly povzbudivé v tom, že i na tom Slovensku vlastně máte několik alternativ, kterými se vydat a jde jenom o to rozhodnout se, že opravdu tu krizi chceme řešit, že do ní nechceme upadat, že masochisticky nechceme trpět, ale že chceme řešit. A pak přicházíme my s těmi optimistickými, byť říkám, neúplně levnými recepty a řešeními. No tak vy ste prišli teraz s takým zaujímavým silným názorom, teda, že čelíme doslova až takému, že možno progresívnemu náboženstvu, ktorý prerastá politiku, energetiku, ekonomiku, globálne firmy a ako z toho von? To je otázka? To je otázka, na kterou já vám nedám odpověď, protože my vlastně teprve budeme muset zjistit nejen čemu čelíme, ale v jakém je to rozsahu. Já jsem si jist, jo, že třeba z velké části těch velkých globálních firm, kde to vypadá, že všichni se stali progresivisty, že jak si troufnu vidět ty jejich elity manažerské, takže je to normální vypočítavost, že prostě chtějí jít s proudem. Možná taky ne, ale je to každopádně jako obrovská výzva, o které musíme diskutovat a musíme prostě jako znát tu odpověď, protože myslím si, že to není jenom jaksi dobrá myšlenka, ale že i každý volič si musí dokázat před jakýmikoliv volbami, které nás teď budou, které u nás budou následovat, jak na Slovensku, u nás, kdekoliv v Evropě, si musí být schopen zodpovědět otázku, proč ten, koho volil, anebo koho by třeba rád volil, tak urputně odmítá bojovat za zájmy toho svého národa. I když třeba říká něco jiného, tak ten fakt to je.
protože vlastně jako každý, kdo je dnes součástí toho evropského uskupení podléhajícího, na tom trvám, podléhajícího dnes stále méně demokraticky bruselskému úředníkovi, tak je svým způsobem spolu účastníkem všech těch procesů. Proto já jsem tak neúplně souhlasil s tím, že za všechno může Německo, a znovu opakuju, za většinu těch věcí si můžeme my sami, protože vlastně stále jsem přesvědčen, že máme spoustu možností, nejen technických, ale i v té politice, jak se vymezit vůči těm šíleným nápadům, a hlavně, jak úplně jako bez skrupulí si přiznat, že hájíme svůj vlastní zájem. Na tom není nic špatného, a pokud nám to někdo říká, že je na tom něco špatného, no tak zase ta naše přece jenom, nepovažuji si za starého, ale ta starší generace, která zažila ten totalitní režim, teď můžete společnosti toho, ale opravdu bez přehánění, strašně moc dát. Proto, a to nejcennější, co je, a co ti progresivisti vždycky nejvíc pochybňují, je ta zkušenost. Že my nejsme taková ta čistá, ta nepopsaná tabule. Nebýt našich předků, nemáme dnes vůbec nic a nemáme co řešit. Jo? Většina toho, já skoro mám pocit, že těch našich několik generací toho víc zbořilo, než vytvořilo po těch předcích. Ale my můžeme opravdu být užitečnými nositeli té zkušenosti. Vemte si to, jaký je rozdíl v tom, co dnes hlásá to grindylistické náboženství oproti tomu, co hlásalo jiné náboženství. Taky odmítající církve, taky potírající konkurenční názory. Vždyť poručíme větru dešti. Podívejte se do historie komunistických režimů. Všechny do jednoho si prošli tím též, co vlastně říkáme dnes. Byli přesvědčeni ve své aroganci, ve své zpupnosti, ve své nevíře v Boha, byli přesvědčeni, že vlastně se jim může podařit poručit větru a dešti, což je totéž, jako když my si myslíme, že zvrátíme tisícileté cykly v klimatu, které, i když už bychom nakrásně nevěřili v Pána Boha, tak zase máme dostatek historických dat, která nás přesvědčují o tom, že ty cykly klimatické tady byly vždycky a že se jedná o tak obrovskou sílu, že s odpuštěním myslím si, že i celé dnešní lidstvo je proti tomu opravdu malilinkatým trpaslíkem. No a ako z tohto von vlastne, že skúsme teda zadefinovať, že kde sme sa skrze túto energetickú politiku a tie vysoké ceny, ako sme sa k tým vysokým cenám vlastne teda dostali, čo ich vysoké stále drží a čo by mohlo byť východisko z tohto zaciklenia vysokých cien a vysoké inflácie? Tak ja bych znovu začal tým, že my sme si je přáli. Je to možná šokující, ale ano, přál jste si je, protože vy jste si je přál rukama a činy svých volených zástupců. Neříkejte mi, že slovenští zástupci se nějak velmi bouřili v Evropě proti tomu, když se schvaloval například systém emisních povolenek, když už tahle hrůza vznikla, tak jsme je ještě vlastně dali do chřtánu spekulantům, těm nejhorším možným individuím, které se pohybují v globálním biznise, tak jsme vlastně jim dobrovolně dali do rukou to nejcennější, nebo jednu z nejcennějších věcí, jakou tato civilizace má. Na rozdíl například od burzovního, bankovního
světa velkých globálních financí, které je rejdištěm tady těchto individuí, které se živí víc spekulacemi, než vytvářením něčeho užitečného, nějakých hodnot reálných, tak tam jsou svázáni aspoň nějakými pravidly. Čím je svázán dnešní evropský trh s energiemi, já vám skoro jako energetický expert nedokážu říci. Takže pozor na to se zdviženým ukazovákem, musíme začít sami u sebe. Já teď všimněte si, neukazuju na Slováky, protože my jsme ve srovnání se Slovenskem v České republice zvolili ještě nešťastnější cestu než Slovensko a taky to naši zákazníci cítí v peněženkách podstatně brutálněji než zákazníci slovenští. Ti to budou cítit spíš prostřednictvím svých daní, ale ono je to možná vyjde na stejno. Takže musíme za A začít u sebe. Za B si musíme vlastně znovu definovat, co je tou komoditou, o kterou stojíme, jakou má pro nás hodnotu. A musíme si definovat svůj zájem, no a pak své spojence, protože my v tom problému nejsme sami. To se nám zase všichni snaží, všimněte si, jakou opravdu, bych řekl, až odpudivou roli tady hrají, nebo hraje většina mainstreamových médií, že to není jenom o tom, že nás zavalují špatnými zprávami, ale zase moje generace si pamatuje, že ta velká média vždycky sloužila režimu. Jo? Vždycky. To je něco, co mám já geneticky zakódováno. U nás se třeba říkalo, že Česká televize lže, jako když Rudé právo tiskne. Bylo to jedno z hesel těch akcí, které byly v 89. roce. Takže ne, že by mě to překvapilo, budiž to nepřekvapuje ani ty ostatní, ale tady vlastně jako jednou z věcí, kterou my jsme indoktrinováni, je to, že vlastně pokud máme jiný názor, jsme sami, pokud je nás více, takže jsme zmanipulováni nějakým opravdu odpudivým monstrem a že se s tím nedá nic dělat. Tak za A, sami určitě nejsme, dělat se s tím něco dá a hlavně můžeme mít relativně dost spojenců, kteří jsou na tom podobně jako my. Když hovoříme o elektrické energii, teď se už podívejme na jednotlivé ty druhy energii blíže, tak to, co je společné Čechům i Slovákům, je, že my vlastně s elektrickou energií nemáme vůbec žádný problém. Máme ji dost, dokonce ji máme i přebytek, že bychom s ní dokázali obchodovat. A teď nám tady někdo v minulosti nabídl dobrý biznis v tom, že se nám bude s touhle komoditou lépe obchodovat, když se staneme součástí nějakého většího celku, většího energetického trhu. Všimněte si, opět tady máme dogma. Jo? Dogma, které nikdo neprokázal, protože dnes, kdyby ho chtěl dokázat, tak dojde k přesně opačnému závěru. Že to, co nám křiví ty ceny těch energií, není ten běžný tržní mechanismus nabídky a poptávky. Kopit ponuka. To tak není. Je to to, že my jsme dobrovolně s tím naším trhem, který je stabilní a může generovat jak autoritativně stanovenou, tak tržně stanovenou rozumnou výši cen, tak my se přidáváme na nějaké jako burzy, které nás z toho normálního fungujícího trhu s energiemi dostanou do trhu kolabujícího. Mm-hmm. A teď si myslím, že je naprosto legitimní otázka, jestli je to naším cílem, respektive jestli naplnění toho dogmatu o velkém, teď jsem chtěl říct bratrovi, promiňte, o velkém trhu,
Tak jestli je to správná myšlenka nebo ne. Teď přece v životě dnes a denně od dětských let se setkáváme s tím, že si myslíme, že něco bude dobře, pak zjistíme, že to je jinak, no tak musíme své pozice revidovat. Takže to je vlastně jako první věc. Takže v té elektřině vlastně bychom nemuseli mít problém a ten problém vzniká tím, že jsme se tou elektřinou vlastně zapojili do něčeho většího. A zase vzpomeňte si, že kdybychom chtěli říkat, že za to může někdo, tak já říkám, ne, hlavně my sami, to jsem chtěl ukázat na vás, my sami si za to můžeme, že my jsme byli dostatečně varováni. Všimněte si, co se na tom trhu s tou elektřinou dělo. Oni nám vlastně jako předvedli všechno od těch emisních povolenek, kde bych řekl, jako, že se férově řeklo, že to je jako nástroj k tomu, abychom vlastně z té elektřiny, z běžného, spotřebního, skoro bych řekl jako ze strategické komodity, abychom udělali něco exkluzivního, abychom přinutili vlastně jak výrobce, tak konzumenty se podílet nejen na těch externalitách, zase ale dogma, které nikdo průkazně nepodrobil nějaké odborné diskuzi, jo, co jsou to vlastně externality a jestli víc škodí externalita z odsířených uhelných elektráren než externalita jiná, ale i v té metodě. Jo, proč jsme neprotestovali, proč někdo dokázal přijmout takovou hloupost, jako byl, a teď vám z těch stovek příkladů vedu jeden, stále živý zákaz žárovek. Vzpomínáte si, kdy nám zakázali direktivně klasické žárovky? No tak to bylo úplně stejné, jako je to dnes s elektromobilitou a zákazem spalovacích motoru. V době, kdy nám zakázali klasické žárovky, tak za ně neexistovala ekologičtější, čistější náhrada. Protože ještě nebyly dovyvinuty ty dnešní systémy založené na elektroluminescenčních diodách, pro laiky řeknu ty LEDky, takzvané LED zdroje, tak jsme museli vzít berličku a zaplavit celou Evropu miliony a miliony kusů těch úsporných zářivek, které byly naplněny, to nevím, jestli si uvědomují běžní konzumenti, oni byly naplněny rtutí, protože tam ten výboj světel elektrický, který se měnil na světlo, vznikal ve rtuťových párách. Podívejte se na dnešní statistiku, kterou má Eurostat, kolik těch rtuťových úsporných žárovek se v rámci Evropské unie zrecyklovalo. Naprosto minimální množství. Takže výsledkem snahy zabalené do obalu nějaké ekologičnosti a zdravého životního prostředí a odpovědnosti vůči klimatu, reálným výsledkem bylo, že jsme kontinuálně zaplavili území Evropy tunami rtuti, které se uvolnili z těch vyhozených úsporných zářivek. Jenom v závorce podotýkám, že v téže době nám zakázali rtuťové teploměry s odkazem na to, že rtuť je zdraví nebezpečná. Kolik jste v životě rozbil rtuťových teploměrů? Ve srovnání s tím, kolik jste použil rtuťových úsporných žárovek, si myslím, že je to zanedbatelné, ale hlavně všímáte si, že tady jsme si měli poprvé uvědomit, že z nás někdo dělá blbce. Omlouvám se za to výrazivo, ale nedokážu fakt už najít slušnější. Pokud jsme si to nechali líbit, nesmíme se divit, že ten někdo stále přitvrzuje. A dokud se neohradíme, tak se nic pozitivního nezmění. Když z vás někdo udělá pitomce, tak a vy si to necháte líbit, je to jenom výzva k tomu, aby v tom pokračoval. Takže výsledek byl jaký v Evropě v těch žárovkách?
No, že sme si stejne, pokorne museli počkať na to, až technologický vývoj dojde tak daleko, že budeme schopni vyrábět ty dnešní už podstatně ekologičtější, nebo já řeknu méně nebezpečné LED žárovky. Není to vůbec zásluhou Evropy. V té Evropě neprobíhal ten vývoj rychleji než ve zbytku světa. Takže jediným efektem bylo za A ekonomické ztráty, za B zamoření evropského kontinentu zbytečným množstvím rtuti a za třetí poznání, že jsme stejně nic neurychlili. Podobné obávám se je to s celým Green Dealem a například s tím násilným vnucováním elektromobilů, protože i na tuhle záležitost za A si budeme muset stejně ve finále počkat, až budeme mít dostatečně kapacitní úložiště, které stále nemáme, ale hlavně násilím nikdy nic moc kloudného nedokážete. Vždycky je lepší ty lidi motivovat. A nehovoříme pořád negativně a defetisticky, tak já dokážu tady zase jako příklad těch různých metod, abychom si uvědomili, že ti, kteří s námi dnes hrajou ty hry v Evropě, opravdu nehrají za A čistě a za druhé používají těch nejhorších a nejodpudivějších metod příkazu a zákazu. Tak si poslechněte, co nabízí například, nebo nabízeli odborníci jako možný vývoj v té oblasti energetiky a energetických sítí. A vezmeme si to na příkladu toho, co všichni dobře známe, to je ten automobilista. Když jste vlastníkem klasického automobilu se spalovacím motorem, tak jste-li trochu férovi, tak musíte přiznat za A, že to ekonomicky není moc dobrý biznis, že to auto je drahé, když ho pořizujete, strašně rychle klesá jeho hodnota a to, co je nejstrašlivější, že ono vás stojí nejvíc peněz, ne když jezdíte a lijete do něho ty strašně drahé pohonné hmoty, ale úplně ekonomicky nejdražší je, když stojí v garáži a jenom klesá jeho hodnota a nic vám nepřináší. A teď si představte, že vám někdo dobrovolně, bez jakéhokoliv násilí, nabídne jinou alternativu. Nabídne vám, abyste si například koupili elektromobil. A vy se tím elektromobilem, nejenže pokud bychom přijali i část těch dogmat, stanete ochráncem zelenosti naší planety, což je s těmi otazníky. Ale fakticky opravdu například v centrech měst ten elektromobil nevypouští vůbec nic, je bezemisní zcela, není hlučný, protože dneska bych řekl, že hluk je jednou z největších škodlivin, zatímco ty chemické jsme dokázali odfiltrovat, tak s tím hlukem v těch městech bojujeme. Teď jste tam naopak vítán, protože vlastně to město šetříte, ale pozor, pořád je to jenom v rámci toho starého světa, že máte hromadu železa, která vám slouží k tomu, abyste se dostal z bodu A do bodu B. Ten pravý zázrak by mohl nastat, kdybyste tím autem jel například do města do práce, na elektromobilním parkovišti byste ho zapojil do zásuvky, ale pozor, tady začíná už ta změna, kdy ten svět těch smart neboli inteligentních technologií se nám začíná rozkvétat. Vy totiž nenabíjíte jenom tu baterii tím, že jste vyměnil hadici u pumpy, kterou teče benzín, za drát, kterým teče elektrická energie. Ale vy se můžete stát aktivním obchodníkem s elektrickou energií. Dnes ty technologie, smart technologie umí, máme
je vymyšlené až doladěné do detailu, že vy nejen můžete za peníze načerpat v uvozovkách tu elektrickou energii, ale vy taky můžete z té baterie prodat. A kouzlo toho, co se děje v cenách elektrických energií, je to, že oni, když je jich přebytek, tak jsou i dnes relativně levné, dokonce, což se málo ví, jsou, když se roztočí zběsile ty větrníky v severním Německu, tak se Evropou žene doslova tsunami nadbytečné energie a nikdo neví, co s ní, protože ji neumíme ukládat a vy můžete dostat zaplaceno za to, že si nabijete svůj elektromobil. Za chvíli, když přestane foukat a v téže Evropě je náhle kritický nedostatek té energie elektrické, tak její ceny vyskočí do obrovských výšin a vám nic nebrání v tom, abyste tu energii, kterou jste načerpal za zápornou cenu, abyste ji celou anebo část prodal tomu distributorovi. A tak to můžete udělat několikrát. Kouzlo těch inteligentních technologií je v tom, že oni vám umožňují i to preferovat své osobní cíle, to znamená, pokud víte, že z toho elektromobilního parkoviště po práci pojedete jenom 30 km domů, tak si necháte 50 km rezervu a se vším ostatním můžete obchodovat. A vy tím zároveň vyděláváte, za druhé tím děláte něco prospěšného pro společnost, protože jste se stal vlastně součástí gigantické baterie všech elektromobilů, které stabilizují tu síť ohrožovanou blackouty. Ale hlavně vy jste úplně převrátil tu ekonomiku vlastníka dopravního prostředku, protože vám vlastně to auto vydělává nejen, když ho používáte, ale dokonce i když ho nepoužíváte. A všimněte si jednu věc, naprosto dobrovolně. Já jako příznivec smart technologií v energetice vůbec nepotřebuju žádného evropského byrokrata, který by vás k tomu násilím nutil a už vůbec nepotřebuju, aby mě někdo znechucoval mé zákazníky tím, že jim zakazuje jejich spalovací motory. Mě je úplně, já protože, když mám to sebevědomí, a nenesu si sebou nějaký jako mindrák dogmatického, fanatického, věřícího, tak já se nemusím bát konkurence. Já se vůbec nebojím, když někdo bude chtít jet do práce drožkou s koněm, ať jede, jenom ať si po sobě pozbírá koblížky, víte, jak je dnes drahý koňský hnůj, ještě na tom může vydělat. Ať si tam jede jaksi ekologicky dostatečně odfiltrovaným spalovacím motorem, nebo ať tam jede tím elektromobilem. Takže já jsem tady na tomto příkladu, protože všechny ostatní jsou ještě krásnější, ale ještě složitější, kdybychom se tady bavili třeba o inteligentních budovách, jak by se v nich mohlo dobře žít a tak dále a tak dále. Natož o inteligentních továrnách, kde může každý šroubek být vybaven svou vlastní inteligencí a pamatovat si spoustu věcí. Mimochodem i toto vznikají ty technologie u nás v prostředí střední Evropy. Tak já jsem si zvolil ty elektromobily, protože ty všichni známe, ale chtěl jsem tím ukázat jednu věc, že my k tomu, abychom prosadili dobrou věc, nepotřebujeme příkazy ani zákazy a dokonce nepotřebujeme ani ty byrokraty, kteří je vymýšlejí. Takže to je jenom jako taková jako malá inspirace, abychom víc přemýšleli a nepropadali černobílému vidění světa, jo? Protože víte, že akce vždycky vyvolává reakci a největším naším neštěstím by bylo, kdybychom uvěřili, že protože nám temné síly znechutily ty pokrokové technologie, takže je lepší a užitečnější se vrátit do pravěku. To asi na tom snad se shodneme. A dokonce, kdybychom měli víc času, tak můžeme diskutovat o tom, že zase
když používáme více hlavu než ta dogmata, tak my docházíme k velmi paradoxním závěrům. Všimněte si, jak nás dnes všichni třeba přesvědčují, jak musíme do nekonečna zase za své peníze zaplatit budování stále kapacitnějších přenosových sítí na internet. Já vás ujišťuji, že to nejmodernější, co existuje v tom smart světě, v tom inteligentním světě, jak těch elektromobilů, tak například moderních továren, tak paradoxně ty technologie přinášejí úsporu nároku na data. Takže nepotřebujeme, aby nás někdo přesvědčoval, že je super si svoje citlivá data ukládat na nějaká cloudová úložiště na opačné straně zeměkoule, kde nikdy nevíme, jak svědomitě se nám o ně někdo stará nebo jak urputně nám je krade a zneužívá, ale že je prostě potřebujeme jenom v naprosto minimálním množství. Ale vidíte, to už vám utíkám z té energetiky do IT technologií, takže ano, to už jsme při smart třeba inspiroval k nějakému dalšímu rozhovoru, protože říct si, jak například funguje v průmyslu 4.0 inteligentní továrna, kde si šroubeček dříve, než do té továrny dorazil, už domlouvá aktivně s oddělením lidských zdrojů to, který dělník a v kterou chvíli ho pokoví a zašroubuje. To je opravdu svět, který je strhující, ale pojďme zpátky tedy. Pojďme naspäť tej energetické kríze. Ja by som sa spýtal takéto niečo, že mohli by sme sa tu my stať v strednej Európe takým nejakým pozitívnym príkladom pre celú Európu, že by to išlo napríklad zo spodu. Napríklad poviem, že my vieme, že teraz sme spustili tretí reaktor v Mochovciach a vieme na Slovensku z jadrových elektrární vyrobiť 1 MW asi za zhruba za 40 eur vychádza 1 MW, hej. A teraz vieme byť na Slovensku, keď to bude naplno bežať, tak by sme mali byť od januára viac menej sebestační. Neviem, ako to v takých píkoch, tam som počul, že odborníci hovoria, že nám by sme možno potrebovali spoluprácu napríklad z Českej republiky a okolitých krajín, kde by sme sa tak nejako vyvažovali. Že prísť vlastne s tým, že my ako sebestačné krajiny, že nenechali by sme si my diktovať tými západnými krajinami ten model, kde budeme platiť 5-10 násobné ceny oproti tomu, čo reálne by sme vedeli stanoviť. Že prísť na to takto, že zo spodu, že dohodneme sa tu v strednej Európe, to už je trošku také, už by som povedal, revolučné. To není vôbec revoluční, to je, ja bych tomu dal iný přívlastek, to je přirozené. A my se musíme ptát, proč nám někdo brání v tom, abychom se chovali přirozeně. Je přece tak, jak vy, když máte nějaký problém, tak s kým ho jako první konzultujete? Pokud máte nějakou rodinu, tak nejdřív ho konzultujete a řešíte v té rodině. A na další autority se obracíte, až když prostě všechno selže, až je zle. Přece nechodíte s každým rozhodnutím, co si dáte k večeři, k nějaké mezinárodní arbitráži a nepotřebujete k tomu nějakou globální burzu, která by to za vás rozhodla někde stovky kilometrů daleko. Takže je jedno, jestli jdeme ze zhora nebo ze zdola, prostě mým receptem, díky kterému vlastně může tu energetickou krizi vyřešit každý jeden občan těch našich států, kde žijeme, je ta rada, používejme zdravý rozum a bojujme za své vlastní zájmy. Konec konců, jako to dělají ti velcí hráči, byť to nechtějí přiznat a halí to do nějakých lesklých papírků, nějakých krásných hodnot. V té energetice vlastně jsme před jednoduchým rozhodnutím. Jestli budeme opravdu sdílet nejen benefity, ale jestli budeme sdílet i ty katastrofy, které se budou na nás řídit. Máme tady prostě komoditu, které máme v tuto chvíli dostatek. Já zase před tím nadměrným optimismem bych varoval, protože jestli si
necháme vnutit například ten překotný nástup elektromobilu, tak jenom když uděláme jednoduchou bilanci, nemáme ji spočítanou u vás, ale my jsme ji v České republice počítali, tak kdybychom chtěli spalovací motory nahradit elektroprovozem, tak jenom v České republice na to potřebujeme 4 jaderné elektrárny, nové, za A, a to ještě by vlastně všichni museli jezdit, respektive tankovat kontinuálně celých 24 hodin. Nesměly by existovat žádné dopravní špičky, nesměly by existovat žádné fronty před nabíjecími stanicemi. V momentě, kdy si to necháme, tuto myšlenku vnutit, no tak samozřejmě s tou elektřinou budeme mít problém i my. A bude to problém fatální, protože se budeme muset rozhodnout, jestli v jeden okamžik vypneme továrnu, která nám zaměstnává vlastně naše lidi, nebo jestli vypneme ty řidiče a ztratíme mobilitu, nebo jestli vytvoříme nějaký administrativní systém přídělový, to budeme zase, všimněte si zpátky, že jsme si to zažili v těch totalitních režimech, jak v tom německém okupačním, tak vlastně v té totalitě popřevratové. Takže tohle je prostě jednoduchá věc. Jo? Já myslím, že je naprosto rozumné sdílet systém, který přináší benefity všem jeho participantům. Naopak, že nemravné nutit někoho sdílet systém, který někomu něco přináší a tomu druhému jenom bere. Dokonce já si myslím, že tady pořád prostor na charitu, to znamená, pokud třeba stabilita německé sítě do značné míry dnes stojí opřena o schopnost přetoku přes naši síť v České republice, no tak jim pomožme, sousedům, ale určitě ani ti sousedi nemůžou předpokládat, že tou pomocí za nic nedostaneme a ještě sami sebe zničíme. Že? Já jsem si skoro jist, že kdyby ti naši představitelé měli trochu schopnosti a odvahy vyjednávat, takže by s velkým překvapením zjistili, že by se možná i s těmi Němci domluvili. Hůř by se domlouvali s těmi ekologickými fanatiky. Můžem se spýtat, a napadá ma teraz otázka vlastně, že já jsem se od jedných energetických expertů z zahraničí dozvěděl, že minulý rok údajně reálně hrozilo Německu blackout. Je to pravda? Počkejte to, za prvé, proč hovoříte v jednotném čísle. Jsem si jist, že ten expert, který vám to říkal, hovořil v množném čísle, protože těch blackoutů hrozilo v Německu několik a dokonce se vlastně to riziko toho blackoutu přelévá už k nám do toho našeho prostoru, protože... No to... To je zajímavé, toto skúste vysvetliť. Čo to hrozia blackouty aj nám? Ak by to tá Nemecku sa spustil blackout, tak vravíte, že prelieva sa tá energia do Čiech, potom z Čiech možno na Slovensko. Hrozí takáto kaskadovitá reakcia, alebo je to science fiction? Ona nejenže hrozí, ale ona je vlastne dnes realitou. My máme obrovské štěstí v tom, že jsme po tom bývalém totalitním režimu zdědili velmi robustní energetické sítě. Ono to mělo řadu příčin. Za prvé, že ten režim vlastně kladl důraz na těžký průmysl. Víte sám, jak se budovaly hliníkárny a tak dále. Nechávám otevřenou otázku, jestli to bylo za A dobře nebo špatně a jestli je dobře nebo špatně, že teď kvůli importované krizi ty továrny zrovna jako nám musí krachovat, tím se trošku dívám na vás, u nás už zkrachovali, ale druhá věc je, že ta síť je nejen robustní, ale že umožňuje vlastně rozptýlit tu, jak říkám obrazně, vlnu tsunami té energie. A to, co je pro laika možná trochu překvapivé, že
nám ten blackout nehrozí tak moc, když té elektřiny je málo, protože tam si energetici umí poradit velmi svérázným způsobem, že když té elektřiny je málo, tak prostě někoho vypnou a mají na to algoritmy, ví, koho můžou vypnout prvního, druhého a že třeba jako nemocnici budou vypínat až jako jednu z posledních. To, co je hrozný průšvih, je to, když té energie je paradoxně přebytek, protože my, když tu elektřinu dodnes neumíme pořádně uložit, protože ty všechny existující baterie mají úplně mizivou kapacitu ve srovnání s tím, kolik se té elektřiny vyrábí a spotřebovává. No a teď si představte, když se nekontrolovatelně začne tou Evropou valit ty gigawatt hodiny, miliony watt hodin elektřiny, tak když ji není kam uložit, no tak ona se musí někde spotřebovat nebo se musí někam rozptýlit. A to je ten okamžik, který když to nezvládnete, tak vám hrozí, že ta síť se stane přetíženou a že se vám začne vlastně rozpojovat. A ono, já bych teď strašně jako nerad strašil, ale já bych každému doporučoval si někde přečíst na internetu, jak vypadá takový blackout. Jo? Protože většina nejen občanů, laiků, ale já se velmi obávám, že ani naše elity, naši politici, naši ministři vůbec jako netuší, co to je takový pořádný blackout. To není, že vám zhasne doma světlo a za chvíli se rozsvítí. Ten blackout má řadu důsledků. Jeden z minulých pražských primátorů udělal takovou nepředloženou věc, že zorganizoval cvičení, kde chtěl všechny tyhle katastrofy, které nám hrozí popsat a hlavně se ho trošku podezřívám, že očekával, že se zjistí, jak je na všechno připraven a že ho pochválí všichni. No zjistilo se, že nejsme na blackout připraveni vůbec, protože takový blackout není jenom, že vám vypnou elektřinu a že vám přestane chladit lednička a v létě po čase relativně krátkém se vám začnou kazit potraviny. Například v prostředí Prahy, kdyby nastal blackout, tak v řádu několika hodin na několika místech Prahy začnou vyvěrat z kanalizace mnoha několika metrové gejzíry z plašku. Představte si něco takového. Nekontrolovaně, nekontrolovatelně. Nemáte kam utéct, protože nefunguje nejen veřejná doprava, ale vlastně celý ten systém zkolabuje. Takže když vám uvíznou tramvaje nekontrolovatelně někde na křižovatkách a nastane tam kolaps dopravy, tak se k vám například nedostanou sanitky a tak dále, a tak dále, a tak dále. Myslím si, že myslet si, že blackout je něco, co prostě nastane, odezní a překonáme ho, je obrovská nezodpovědnost a je to vlastně jako hazard z osudy nás všech. My tomu blackoutu paradoxně dokážeme jako energetici utéct tím, že jakoby paradoxně vyhovíme těm futuristům a přijmeme jako tu hru na tu budoucnost, protože v tom světě inteligentních technologií, který jsem vám před chvíli popisoval, který ale musí, a on to nese ve své genetice, to jádro celého toho světa těch smart inteligentních technologií je dobrovolnost a výhodnost. V momentě, kdy tam někdo začne dávat příkazy a zákazy, tak nejen, že ničeho nedosáhne, ale celý ten svět se hroutí, jak u vás doma, tak v té továrně, tak v té nemocnici. Tak tam je takovým paradoxem, že ta inteligentní síť kopíruje vlastně chování lidského těla a jeho buněk. Takže paradoxem je, že když vy máte inteligentní domácnost, inteligentní dům nebo pracujete v inteligentní továrně, tak v momentě, kdy nastane něco v té síti porucha, která přechází do blackoutu,
tak ta inteligentní síť udělá, má na to takové jako paradoxní, strašně těžko to se s tím směřovali třeba dnešní energetici, kteří 200 let usilovali o to, aby ta síť byla robustní, aby se nikdy nezhroutila, aby každý jistič vydržel a nevypadl vám doma a tak dále. A my jim teď říkáme přesný opak. Ne, v momentě, kdy hrozí blackout, tak ta síť zareaguje úplně opačně, v řádu milisekund se všechny ty životaschopné buňky se rozdělí, to znamená na malou chvilku ta vaše domácnost jede, samozřejmě ne nějaký velký spotřebič, ale jede například na baterie a v příští v továrně nebo v nemocnici naskočí náhradní zdroj, který vyrábí tu elektřinu v rámci té nemocnice a ta nemocnice se cíleně od té sítě odstřihne, přežije ten kritický okamžik a v další milisekundě už se ty zdravé buňky začnou sami bez zásahu zhora. Všimněte si, zase nepotřebujeme žádné gigantické přenosy dat. Sami ty buňky se začnou domlouvat, propojovat se a vy jako zákazník vlastně nic nepoznáte. Kromě toho to má pro vás ještě spoustu dalších benefitů, že když například doma máte vy náhradní zdroj, což bych já v dnešní těžké době vřele doporučoval, možná se na to dostaneme, co vlastně ten běžný občan může, nebo jestli může, musí být opravdu jenom tou ovcí vedenou na porážku, tak máte tu výhodu, že když máte ten náhradní zdroj, ať už jako občan nebo jako instituce, já vás ujišťuju, že náhradní zdroje jsou třeba noční můrou ekonomů nemocnic, jo? Protože stojí spoustu peněz, každou chvíli musíte platit drahé odborníky, kteří vám dělají revize a udržují ji a vlastně přináší vám to jen náklady, ať to jede nebo nejede. V tom systému těch smart gridů v momentě je to jako s tím elektromobilem, když všechno funguje, není důvod, aby v době, kdy ta energie špičková je hrozně drahá, tak aby automaticky naskočil generátor a ta nemocnice ten prodávala. V momentě, kdy se síť hroutí, tak samozřejmě je tam algoritmus, že ten týž generátor tu elektřinu bude vyrábět pro ty operační sály, abychom zachovali vlastně tu bezpečnost. To můžeme mít každý až do úrovně svých domovů. Takže všimněte si, že jak v malém, to jest jednotlivé domácnosti, domy, budovy, tak v tom velkém, třeba naše středoevropské země, my jsme na tom podobně, určitě to můžeme říct o České republice, Slovensku, určitě to můžeme říct o Maďarsku. Řekl bych, že s troškou jako nadsázky i o tom Polsku. Takže my tady máme vlastně novou náplň pro ten politický formát, který tady máme, že vlastně když něco nefunguje v tom globálním celku, no tak se stáhneme trošku jako zpátky do toho celku, který funguje. Vůbec to nevylučuje to, že bychom s těmi našimi kamarády jak na západě, skoro se bojím říct si, jestli je to vůbec jako povoleno přemýšlet o tom, že někdy zase třeba jako na východě, takže bychom spolupracovali, ale když to prostě jako nefunguje, tak se spojíme s tím, kdo vlastně sdílí ten náš svět a spojujeme se na základě benefitu. Tak, jak se ty buňky v tom smart gridové síti, oni se nespojují s buňkou, ve které je porucha, ve které je zkrát a která je zničí. Tu oni obejdou a spojí se prostě s tím vaším sousedem, který má třeba větší generátor, anebo vy máte generátor, on má solární panel a zrovna svítí sluníčko. A je to, všimněte si, pořád hovořím o principu vzájemné výhodnosti. Áno, výborne. Skúsme sa teraz dotknúť, alebo ešte takto sa spýtam, bez toho, aby sme vyvolávali nejakú paniku. Aká je podľa vás pravdepodobnosť blackoutu v Európe v najbližších rokoch? A
to sme sa venovali tak elektrike a skúsme sa pozrieť vlastne aj na plyn, ktorý musíme dovážať, či na Slovensko, či do Čiech, ktorá je tiež veľmi dôležitou komoditou, ktorých sme sa nedotkli a ktoré sú tiež vysoko nastavené, čo sa týka ceny. Čo s týmito komoditami? Ako toto riešiť, lebo tam to nevyzerá rúžovo. Podívejte sa, ja myslím, že to není strašení, ja myslím, že naopak jako tím nejnebezpečnějším jednáním je malovat si nějaké nereálné představy. Pokud nedojde k dramatické změně přístupu evropských kompetentních institucí k trhu s elektrickou energií, tak blackouty nikoli v řádu roku, jak říkáte vy, ale v řádu měsíců jsou prostě realitou, které se my, energetici, nedokážeme vyhnout. Prostě nedokážeme vyřešit bohužel stále dvě věci. Nedokážeme vyřešit, co udělat s tím obrovským kvantem elektrické energie, která se vyrobí jakoby nad plán, protože my neporoučíme větru a dešti, to zná ten vítr si zafouká, kdy pán Bůh chce a sluníčko zasvítí asi tak podle podobného principu. A prostě to tak je. Jo? Já nevylučuju, že se to změní, kdyby politici přijali naše návrhy budovat férově na základě výhodnosti ty inteligentní sítě a měli jsme už například dnes možnost takto obchodovat jako majitel elektromobilu, tak jich mohlo být více těch dobrovolných elektromobilistů a mohli, když byste sečetl kapacitu všech baterií, tak byste měl aspoň něco, kam tu energii uložíte. Němci třeba zkoušejí vodík, ocitli se úplně ve stejné slepé uličce s ukládáním elektřiny do vodíku. Ne, že by to nešlo, ale prostě potřebují ty technologie ještě čas. Je to jako s těmi rtuťovými úspornými žárovkami. Takže bohužel říkám, že v tom, co žijeme dnes, jsou blackouty realita a mě nezbývá, než všem doporučit, podívejte se, co se děje, když někde nastane blackout. Ono to není zas tak nereálné a nehovoříme jen o zemích nějakého třetího světa. Takhle třeba rozvoj distribuční elektrické soustavy podcenila Kalifornie ve Spojených státech amerických a blackouty jsou tam, nechci říct na denním pořádku, ale jsou součástí vlastně jako reálného života, se kterým všichni zodpovědní konsumenti té elektřiny počítají. Kdybychom se těm blackoutům přece jenom chtěli vyhnout, tak to znamená za A připustit si ten problém, za B znamená to, tam vidím asi největší riziko, odvahu politických elit oznámit to a zabojovat za naše zájmy v Bruselu. A znamená to buď udělat s tím zbytkem Evropy férovou dohodu na tom, že my budeme pomáhat jim, co nám bude o síly stačit, ale oni přestanou předpokládat, že my půjdeme do sebezničujících dějů jenom proto, abychom ctili jejich pohled na svět. Dalším řešením je se prostě od toho, co nefunguje, odstřihnout. A to jak metafyzicky nebo ekonomicky od té burzy. Jo, já si myslím, že dnes, jestli nám někdo chce vnucovat myšlenku, že nějaká lipská burza s energiemi funguje, no tak já myslím, že tomu už nevěří ani poslední babička v té nejzapadlejší vesničce, která v těch našich zemích je, že nefunguje. A je to jenom o tom najít odvahu. A všimněte si, v pohádkách byste tomu nevěřil, všimněte si, jak nemůžeme najít mezi našimi politiky někoho, kdo by měl odvahu říct, král je nahý, nebo císař je nahý, je to císařovi nové šaty. Až to malé dítě to muselo udělat, v podstatě z hlouposti, ne z kalkulu.
Ale pozor, například tuto hru plně nepřijali ani naši kolegové v Polsku. Polsko není plnohodnotně připojeno k té síti. Polsko obchoduje jenom s přebytky elektřiny, ale bohužel je spíš tou zemí, kde to není 50-50, ale kde je to deficitní. Opusme chvíli elektřinu, protože nejen ta elektřina je zdrojem našich energií. Všimněte si, to snad nemohli ještě naši občané zapomenout, že tady byla doba, kdy jsme žádný ruský plyn nedováželi a byli jsme prostě soběstační. Každé větší město mělo nějaký svůj zdroj plynu, a to dokonce hluboko do minulosti. To už hovořím někdy o konci Rakouska, Uherska a vzniku Československé republiky. Nevyráběli jsme ho tak hodně, ale vyráběli jsme ho relativně dost, protože na rozdíl od dneška se tím plynem svítilo. Bylo to normální. Všimněte si, jak krátkozraké bylo to nejen rušení těžkého průmyslu, ale i to zpracování toho uhlí. Jak by se nám dnes s tím plynem hospodařilo, kdybychom měli koksovny, kde ten plyn v podstatě byl odpadním produktem? A nebo když to vezmete obráceně, vyráběl jste plyn a odpadním velmi příjemným produktem byl koks, který byste dneska prodal zlatem, by vám trhali ruce. Takže nás zase budeme si muset říct prostě jako král je nahý a buď se od toho plynu odstřihneme, jak nám to radí mnozí dnes, a bude to mít ty katastrofální následky, že než získáme za něho náhradu, a to nejen technologicky, uvědomte si, že to je energie, kterou musíte něčím nahradit. To znamená, když nespálíte plyn, musíte spálit uhlí, když nespálíte uhlí, musíte spálit dřevo, a když nespálíte dřevo, musíte spálit elektřinu, pokud ji máte. A ještě vám to musí vycházet ekonomicky a ještě musíte být schopni třeba ve fabrice konkurovat na tom globálním trhu, který nám taky se stejnou urputností všichni říkají, že je to nejlepší, co bylo v dějinách lidstva. Je zvláštní, že to lidstvo dokázalo přežít jenom v naší křesťanské historii 2000 let bez globálního trhu. A to ještě si položme otázku, jestli to, co se nazývá jako svobodným globálním trhem, jestli to náhodou dnes nepřerostlo do kategorie spiknutí několika málo monopolistických hráčů, kteří jsou silnější než vlády. Zas to je na jinou diskuzi, řekl bych, stejně rizikovou, jako je ta naše dnešní. Takže plyn, pokud se od něho odpojíme, tak si ho musíme vyrobit, a když se ho nevyrobíme, tak musíme minimálně v našem středoevropském prostoru počítat s tím, že zkrachuje velmi, velmi podstatná část našeho průmyslu, který jsme násilím vlastně jako na ten plyn převedli. Vzpomeňte si na tu urputnost v těch 90. letech, kdy jsme do každé vesničky chtěli mít zavedený plyn, kdy jsme měli dotace, aby ti lidi si pořizovali plynové kotle. Dnes titiž lidé říkají, že si jich máme zase vzdát. A to, co je pro mě skoro nepochopitelné, že my se jich neptáme, jestli se za A náhodou nezbláznili, když titiž lidé, kteří nás přesvědčovali k plynofikaci, nás přesvědčují k deplynofikaci. A pokud, tak proč se neptáme, jestli by nás náhodou neměli přesvědčovat jiní lidé, kteří nemají tu tvář jaksi s těmi jizvami té předchozí demagogie. Ale pořád to není jediný zdroj energií. My vlastně můžeme předpokládat, že vlastně jako ten energetický trh, podívejte se na Poláky, Poláci, když pochopili, co se v Evropě děje, a víte, že Poláci hodně, hodně, hodně jsou militantní i v tom pohledu na ten válečný konflikt, no tak oni už od března
Když pojedete po českých dálnicích, tak uvidíte nekonečné fronty aut, které vozí dřevo, protože ti Poláci se prostě půl roku připravují. To je rozdíl třeba oproti České republice, že my v České republice, ti naši politici, jenom mluvili a ještě to, co říkali, se nedalo poslouchat. Jo? Že byli tací, kteří i konali. Takže prostě není to jenom o té energii, já bych naopak jako valoroval před 100% závislostí na elektrické energii, protože jsme se vůbec nedostali do detailů toho typu, jestli náhodou na to máme připravovanou tu síť, že i kdybychom nakrásně tu elektřinu měli, jestli ji dokážeme distribuovat až k tomu konečnému vlastníkovi. To se budete hodně smát. Jeden z ministrů české vlády, když někdy před prázdninami se ho někdo jako dotazoval, co vlastně, jak se vypořádáme s tou katastrofou, tak on se rozhodl, že všechny uklidní a řekl tam, teď volně parafrázuji, nebojte se ničeho, máme to plně pod kontrolou, jestliže zavřem kohouty s ruským plynem, pořídíme pro každou domácnost několik přímotopů a zatopíme si elektřinou. No, asi vám nemusím vysvětlovat, že většina lidí, kteří možná nemají tolik škol jako dotyčný ministr, tak mají na rozdíl od něho dostatek představivosti, aby si představili, co by se stalo, když v paneláku 20 rodin zapne každá 4 přímotopy. No budou si topit asi tak vteřinu, bych odhadoval já, než se ta síť zhroutí nebo jim zhoří. Jasně, jasně. Takže prostě, kdybych měl úplně jako shrnout to, o čem jsme si tady dnes povídali, tak v tom není žádné velké know-how. Respektive to know-how máme takhle na dlani, nabízíme my odborníci, jak čeští, tak slovenští, to se potvrdilo na té energetické konferenci v Bratislavě. My musíme jenom chtít. A já mám pocit, že ti řadoví občané a zákazníci a spotřebitelé, že chtějí, na druhé straně my ta řešení přinášíme a mezi námi stojí někdo, kdo z nějakých důvodů to nechce. Nespekulujme teď, jaké jsou to důvody, proč to nechce, ale udělejme něco s tím, aby to chtěl. Asi cítíte, že i tady existuje ještě jedna varianta řešení. No, zkuste pomenovat. Já bych se chtěl dostat pomaličky k tomu, že zkoušeli jsme se pozrieť na to, jak by mohli být řešení, ale pozrime se na to z pohledu obyčajného člověka, který mně je blízký. Co by mal robiť bežný člověk? Čo by mal byť bežný človek, aby sa mohol ochrániť. A to je vlastne, to sa, bavíme sa teda, hovorili sme o elektrike, neotvorili sme ešte tému proste ropy, nafty, dieselové, ale ako sa môže ochrániť vlastne, keď neprestanú robiť tieto globalistické rozhodnutia, ktoré vyhovujú možno, ja neviem komu, ale bežným ľuďom nie. Ako sa môžu bežní ľudia chrániť? To je vlastne. No tak my si nejdřív musíme, nebo musíme férově těm lidem říct, že než jim začnu vyprávět, co by mohli udělat, tak si připustíme a řekněme úplně férově, že to nejlepší, co jsme zatím měli, bylo to, že jsme si tu elektrickou energii a ostatní energie distribuovali tak, jak je známo. To znamená, že elektřinu jsme odebírali z elektrárny, plyn z plynové trubky a ropu prostřednictvím tankovacích zařízení. Pokud zjišťujeme, pokud máme přijmout tu myšlenku, že toto nefunguje,
tak se o sebe samozřejmě ten občan postará sám, musí, byl by nezodpovědný, ale pro všichni v té společnosti si řekněme, že se tím vracíme do nějakého energetického pravěku. Tak to prostě je. To je ta cena a to je taky to, co bychom měli dokázat potom zhodnotit a jak si vyúčtovat v těch volbách těm, kteří nás do té situace dostali, nebo těm, kteří za nás nedostatečně bojovali. Abych vám neutekl z toho běžného spotřebitele, tak těch opatření je řada. Jo? Každý by se měl připravit na to a udělat si takovou inventuru v rodině nebo on sám, k čemu všemu vlastně tu elektřinu potřebuje a kolik jí potřebuje. Jestliže vím, že jsem gamblerem a nevydržím bez hraní počítačových her, tak bych byl nezodpovědným gamblerem, kdybych někde neměl nějaký bateriový záložní zdroj, který mi pro tu průměrnou dobu toho blackoutu, a to jsou desítky hodin, jo, pozor, blackouty se počítají na dny, nikoliv na vteřiny nebo hodiny. Kolik je průměr blackoutu, kdyby přišlo k tomu v Evropě? No, jak kde? Paradoxně v čím primitivním prostředí žijete, tím kratší ten blackout je. Čím jste sofistikovanější síť, což jsme my, tím ten blackout je horší. A my třeba v České republice to nevíme. Prostě to nevíme. Super. Protože tady žádný blackout za A nebyl, za B velmi bláhově jsme neudělali ani žádné cvičení, on se blackout nacvičuje velmi těžko, protože přesvědčit energetika, aby vypl něco, co nezbytně není nutné, je velmi obtížné, protože hrozí nejen to, co se stalo v Černobylu, ale i podstatně méně fatální následky jsou velmi vážné. Takže to je, ale to je, když vám budu chtít popsat a připravit vás na to, co znamená blackout, tak potřebujeme další hodinu. Další video spravíme, hej? Dobře, ano, keď to bude ľudí zaujímať, nech napíšu ale do komentára, spravíme s vami osobitné video len o blackoute, o možnostiach, o tom, čo by to proste prinášalo pre aké rizika. A rizika pre tie atmové elektrárne, že keď to zrazu bude, kam budú tú elektrínu tlačiť zrazu, lebo tie atmové elektrárne vyrábajú ďalej. Čiže keď nech ľudia napíšu potom do komentárov, to môžeme spraviť samostatnú tému. Jasne, a my potom si to rozklíčujeme. A musím říct, že to je potom jako to je akční bojový thriller, jo? Když se podíváme to, co se opravdu v tom blackoutu děje v té síti, co hrozí malé vodní elektrárně, parní elektrárně, atomové elektrárně. Ale zpět k těm lidem. Takže musí si ti lidé udělat tu svou vlastní inventuru, kolik vlastně té elektřiny je pro ně to naprosto zásadní pro to přežití. A pak si musíme říct, jestli jsme schopni se o ní postarat sami, nebo ne. A tady je to bohužel tak, že v čím žijete větší entitě, tam jste víc na ní odkázat. Jo? To znamená, když žijete v paneláku, ale já teď vůbec jako nenarážím na sociální status těch lidí, jo? Takže neříkejme panelák, ale v bytovém domě. Jo? To může být v Bratislavě dražší než v Serafinově rodinný dům. Že jo? Tam ale zase se může domluvit to společenství. Takže když teď jako z toho udělám ty entity v rodinném domě, pokud není počítač a mobilní telefon to jediné, co potřebujete na tu elektrickou energii, no tak se prostě musíte postarat o to, že máte nějakou zálohu. Dneska běžně si můžete koupit agregát benzinový, naftový, plynový. Všechno jsou to komodity, které můžou skolabovat úplně stejně, ale všechno jsou to komodity, které si můžete uložit. Tam paradoxně já bych byl nejvíc
na straně toho plynu, když máte třeba rodinný dům, protože ten plyn vám nestárne. Jo? Každý, kdo používáme benzín třeba v sekačkách nebo křovinořezech a pilách, tak víme, že po roce už ho nesmíte do té pily nalít, protože vám zdegraduje. Že jo? Tak to všechno musíte brát vlastně v úvahu. Na druhé straně, když trošku myslíte, tak není problém si říct, budu mít rezervu 200 litrů benzínu a u pumpy si napumpovat do kanistru a ten, co byl v kanistru, si nalít do auta. Ano, je to pracné, ale je to těžká doba. To, co bych vůbec nezavrhoval, jsou například fotovoltaické panely, kde ten vývoj už konečně začal dosahovat nějakých solidních výsledků, že se dokáže nejen při těch dnešních katastrofických, ale i při normálních cenách energie vyplatit. Navíc já jsem hluboce přesvědčen, že tady by se na nákladech ani nemělo počítat, protože stejně tak jako pro nemocnici i pro ten váš dům nebo pro ten váš bytový dům je to strategická záležitost. To znamená, že ona nutně nemusíte si tam dělat ty povinné rozpočty té návratnosti a tak dále. A to, co bych stejně vřele doporučoval i s ohledem na blízkou budoucnost, kdy opravdu jsem přesvědčen, že se bude obchodovat i v malém s tou elektrickou energií, si pořídit nějaký bateriový záložní zdroj. Pak vlastně jste schopen, když postupujete rozumně, ten výpadek elektrické energie nahradit prakticky 100%. Jo, že opravdu, a to tím myslím opravdu plnohodnotný chod domácnosti, včetně toho, že pečete před Vánocemi vánoční cukroví, no tak si prostě nahodíte benzínový agregát a napečete si vánoční cukroví v elektrické troubě. Největší problém je s plynem, ten si neuložíte, to byste musel mít, ale jsou firmy, divil byste se, jak vlastně se dá relativně nedraze pořídit si zásobník plynový, který vám přijedou načerpat, pokud je do něho co načerpat, ale ono bude muset být, spíš to bude otázka ceny. O ropě, benzínu, naftě jsme hovořili, je to jenom o tom, kolik kanistrů si pořídíte. Vřele bych to nedoporučoval v těch bytových domech skladu, aby každá rodina měla v bytě 5 kanistrů s benzínem. To by nás asi hasiči nepochválili. Ale pozor, tyhle entity, já už znám spoustu společenství vlastníků, kteří spravují své panelové nebo bytové domy, kteří už dávno mají tady nejen ty fotovoltaické panely na své střeše. Oni si pořizovali paradoxně nejen fotovoltaické panely, ale už dříve ty panely teplovodní, protože to opravdu v té teplé vodě se spotřebuje úplně nejvíc toho tepla a může, a je tam ta návratnost jako nejrychlejší, to znamená pozor, se vztyčeným odkazovákem, kdokoliv budete kupovat panely, pořiďte si k ním i nějaký panel teplovodní, pokud ho máte do čeho zapojit, ať už v rodinném domě nebo v tom domě bytovém. Paradoxně každý panelák má přece plochou střechu, tak pár těch panelů tam dáte. Určitě tam dáte i nějaké bateriové úložiště. Pak je otázka, jak se o to podělit, ale to už je zase jako jiná téma. Kapitola, protože buď se tomu dá dát ten algoritmus, pokud máte už novou elektroinstalaci, tak asi v případě blackoutu to nebudete pouštět do zásuvek, kde máte rychlovarné konvice a elektrické trouby, pokud byste tam neměli ten dieselový agregát. Hodně jsem to zjednodušil, ale chci tím říct jednu věc, že i pokud nastane ta situace toho fatálního selhání správy věcí veřejných, protože pokud já jako občan se musím sám starat o tak základní statek, jako je energie,
tak si tím musíme přiznat, že došlo k totálnímu selhání těch, kteří spravují naše věci veřejné. Ať jsou nám sympatičtí, ať k tomu byli přinuceni nebo motivováni, to je vedlejší, ale ten fakt toho selhání je a nebyl tady, uvědomme si, v podstatě od doby Rakouska-Uherska. Jo, že se to nestalo žádnému systému, který by takto selhal, aby nebyl schopen zajistit svým lidem přístup k dostatku a dostatečně levným energiím, a musel vyzývat, u vás se to asi nestalo, a u nás opravdu, jak jsou politici, kteří naprosto vážně, bez vtipu, vyzvali občany, aby si pořídili druhý svetr. Tak nevím, jestli, když to tomu danému politikovi, političce jde z úst, jestli si uvědomila, že tím vlastně obvinuje sama sebe z totálního selhání, jestli toho není schopna, určitě toho jsme schopni my, jako občané, a voliči. Takže jsme vlastně k tomu rozumu a hájení svých vlastních zájmů přidali do té trojice tu třetí složku, a to je zodpovědnost. Jak naše, tak vyžadování té zodpovědnosti od těch správců věcí veřejných. Dobré, tak myslím, že už máme pohnutý čas, tak ako by sme tento message, ktorý viac menej teraz, jak sme končili, tak hovoril o tom, že čelíme kolabujúcej západnej civilizácii, zakončili nejako pozitívne, tak skúste. Všechno sme to řekli, ja dokonce neviem, jestli je třeba to zhrnovať. Myslím, že môžeme byť, pokud sme sebevědomými občany, tak můžeme být optimističtí, protože jsme v situaci, kde sice ze záhadných důvodů a zbytečně selhává systém a někdo nám zbytečně do toho systému vpouští zbytečnou krizi, ale na tu krizi existují recepty technické i organizační. Za druhé jsme si řekli, že i když ta krize nastala nebo nastane, tak pro každého jedince existuje řada způsobů, jak tu krizi zmírnit. A za třetí, to optimistické je, že v tom nejsme sami, nejen jako ti občané, víme, že nás je v tom spousta občanů těch našich států, ale že ani jako státy v tom nejsme sami, a že bychom rychle měli zapomenout na to, co nás rozděluje a co tak podporují ta dnešní média, a začít přemýšlet o tom, co nás spojuje. No a poslední věc, nějak se vypořádat s těmi, kteří nám, my v Česku říkáme, jako do toho procesu hází vidle, kteří z nějakých záhadných důvodů nechtějí, abychom se domluvili, nechtějí, aby se realizovala ta opatření. No, já v tom vidím samý optimismus. Pro dělné lidi, pozitivně myslící, nějaký defetismus není na místě, je na místě takové to heslo do akce, do díla. Pán Žák, velmi pěkně vám děkujem za společný rozhovor. Všetko dobré. Já vám děkuju za příležitost s vámi hovořit a těším se třeba někdy zase na viděnou a naslyšenou. Všetko dobré, máte se.